Tak zpívej hezky. Daníku, to je Domíčkovo solo teďko. Daníku, tak, Daníku, ale dcer se to dozví, tak v oblaku zpívej, šup. Veze samý bačko, jede a jede do nádraží. Na nádraží. Pede si do gatí. Ty jeden, hele. Ježku, vidíš to, no? Ráda se na mě blázní. Tak, ale dej nějakou písničku. Takže pedí. Ne, Dádo, ne. O čertíkovi, Dádo, nech toho. Takže pedí, až se z toho zasevaš, poté se až domáká vlak. A jede pušťa, pásk, jede jako samý dásk. A pojede s vlakem na koubě, vstrčí ho do nádraží, kotem všechno zmacujou. Jede lidi a jste samý pipi. A teď ho Fefo. Teď ho Fefo. Už si teď ho prohrávám, to pak se můžu udělat fotky. Tak, hotovo, Dádo. Konec.